Kapela Black Eyed Peas dorazí do Prahy sice až v neděli, my jsme v jejich šatně, ale už dnes a s námi i její dvojníci. Dobrý den, Novinky.cz, I'm Apple the App. Hi, I'm Boy Taboo. I'm Target. I'm Bella M. And we are Black Eyed Peas! Black Eyed Peas přijedou se 150 lidmi a budou mít víc kamionů, než měla třeba Madonna. Tam měla 630 kamionů, oni mají 40 kamionů. Zároveň, aby vůbec arena utáhla celou tu jejich obří show, která by vlastně nemohla být úplně kdekoliv jinde, než takhle velké aréně, tak bude muset být zásobování energií posíleno o 2 naftové agregáty, aby ta jejich show, kde mají obří pódium, které se bude zvedat do výše, LED obrazovky, lasery a tak dále, tak aby to vůbec utáhlo. Co třeba k tomu jídlu, k tomu cateringu? Mají jeden požadavek, na který jsem nejprve koukal, protože já jsem to ovoce vůbec neznal. Vitamínový nápoj z bobulí z amazonského deštného pralesa a ty bobule se jmenují acai. A jsou takový černý bobule a oni si to budou míchat s nějakými džusy a ovocem a tak dále. No, chutná to asi jako fíky s čokoládou. Mají požadavky, které jsou na několika stránkách, co všechno chtějí jíst a pít. A především to jsou takový samý zdraví věci, přírodní antioxidanty, ovoce, zelenina, tortily se špenátovo-artičokovým dipem. To je taková ta omáčka, kterou se na to budou patlat. Takže takovýhle ňamky. No. A pak samozřejmě kvalitní, drahý šampaňský, to jako nemůže chybět. Koncert kapely Black Eyed Peas začíná už tuto neděli ve 20 hodin. Martina Hřebíková, Novinky.cz.